Vítám vás u 8. dílu mýho Let's Play na hru Ori and the Blind Forest, já jsem Jetfix a v minulém dílu jsme teda utíkali tady odsaď, bylo to pěkně dementní, hodně, a dneska budeme utíkat před tím buzerem, ten ptačím. Takže jestli si to dobře ještě trošku pamatuju, tak musíte vždycky za něčím být takhle. Jinak on na vás prostě a jednoduše naletí. Tak, vidíte? Musím nějak někam mě dostane do tle, takže to je dobrý nápad. Ne, není to dobrý nápad, do piče. Což nevím, kam můžu a kam nemůžu, že jo? Zrovna v tu chvíli určitě zpátky nemůžu, takže pojď se o to snažit, takže prostě půjdeme dál. Takže ještě je to dobrý. Tady by to mělo být taky, ne, moment. OK, cool. Aaaaaaah! To bylo fucking close. Přesně věděl, že to nemůže být. Že si to nemůžu uložit, tak se jde. No dobrý, v pohodě. Chill. Hlavně ať to není jako minulé. Když jsem tady byl úplně nasraný z toho radního. A akorát jediný, co jsem udělal, je, že jsem spal. Že a nadával, protože prostě, jo, proč ne, kurva. Když vás něco takhle nasere. Výrazně pomoh. Ha! Nasrat! Zhráte. No já si tak říkám, jestli náhodou nemůžu jít. No jasně, teď si musíme jít, ještě nás čeká ta ohnivá země, kurva. Nicméně. Jo, jde to. Já mám teď pocit, že tady už můžu normálně běhat. Jo. Takže to sávnem. Musíme se někam dostat. To něco bylo, podle mě. Jo, tady jenom tohle. OK. Tak to nic. Ne! Majsa a smajsa. Uložíme to znova, tam prostě není co už nabrat a jdeme dál. Máme před sebou ještě dlouhou cestu. Okay. Tady nemusím vlastně vůbec tryhardit tak, jak jsem chtěl. To nějak musí vyřešit do hajzlu. Problém, že já nemám nejmenší tušení, jak. Pro jistotu, známe se. Maj
se. Ty piča, tohle bylo close. Fuck. Moment, nevím jestli... Nevím jestli jdu správně, nicméně... Tak se mi to líbí. Tak co tady ještě máme? Tady máme jednu, jenže tam já se pak nedostanu. Protože... Nedostanu. Tohle zatím neumíme, asi bych řekl. Au. Počkáte, musíme to prohlížet, že jo? Prostě nemůžeme jen tak lítat tady. Au. To jsem nevzal, to je divný. Ještě vejš. Ještě kouda. And here we go. Další 200 zase to uložím. No, tady nahoře máme nějaký hovna. To je paráda. Teda možná jsem mohl jít do té fontány. To nebylo špatný úplně. Uplnit si žlutky. Tyba, přímý zásah. Já bych mohl možná odvarpovat do nějakých částí, protože tady máme ability cell. A nebo na to taky se můžu vysrat, no. Tady to mám. Tyhle, tady jak to, že jsem tady nevzal? Jo, tam bude něco. Jo, tam bude ten... No, jasně, teď. Jo, už mi došlo, jak mám vzít některé ty věci, ty vole, přes ten... Jo, takhle přes ten vítr, když ty vole budete dělat takhle, tak můžete jít i takhle, jako by vítr. Yeah. OK. To vyřešíme později, nebo já to spíš vyřeším mimo záznam potom, že tam prostě proskáču. Au. Tak, počkej, kam máme jít? To nám nikdo neřekne, prostě máme. Takže nevím, jestli jdu teďkon správně, nebo ne, já spíš nechci jít správně, já chci samozřejmě si kolektit, minule jsem byl pěkně nasraný z toho, že jsem to nemohl kolektit. Ale nech mě pouš. Fuckers. Let me be. OK. Ah! Ah, damage, ty vole. Ser si. Jau! Šmel docházej ty. Už. Ještě jsem si to uložil. Au. Já nemám největší tušení, kam to chci. No, tak jsem to určitě není. Jsem slyšel. Hej, tady je mapa rovnou. To si děláte prdel. Co jsem si to uložil, ty vole. To by byl fakt... Steklej. Oh.
dá se to mít prohledaný, ale dobrý, no, tak jako je toho hodně. Je toho mrtě, co musíme nazvírat ještě, takže... Nesměl bych být úplný karakter. Aby se to pak hrálo mnohem líp. Dobrý. Čiže já si chci jenom kouknout na ty ability. Tohle by měl být ten charge, myslím, tohle nevím přesně co znamená. Tohle taky nevím. Ho, to jo, to se dá. Je to sranec. Přijdi! No, no, ale nepotřebuju. Já potřebuju sem, hele. Do píči, ale já jsem se tam neužil. Kurva. Proč? Jo, ono to tam není! Tak to řeknu, ne! Já si nevšim, že tam ten vítr není ve prostředku. A já furt, proč mi to hází dolů, ty vole. To je ale velice důležitá informace. Nejsem blízko elemáků, do psí prdele. Shit, tohle nebylo Wurf. Dobrý. Ale uložení je Wurf, tak. Tady ještě musím dolů. Co je tady? Au. Zasranče. Tyhle, já projdu si ty ukládání a pak budu plakat, že žádný nemám. Dobře, já. Jo, to se to rozhodně bylo, rozhodně vypadalo legit, kurva, já jsem nejkryt. Ježiš, já si těch plamenů vůbec nevšímám. Ukládání. To jsem možná nemusel brát tady, co? To jsem pak mohl vzít jakoby celý okolo. Uora, tady si to uloží rozhodně, protože... Ne, hovno. Majtasa, fanfárově. Moment. No jo, ale já se teďko nemůžu nikam dostat. Já se teď nemůžu nikam dostat, protože prostě a je to řešeno, nemůžu, no. Chci zpátky pro ty expy, protože tam nějaký zůstat. Do piče, nic. No moment, to není sranda. Počkat, já můžu jít tady určitě nahoru, že? Ne. Tyhle, tak na co jsem zapomněl? Tady někdy musel být teda skill nebo něco, který vás naučí další věc, protože... protože já to prostě neumím. A nebo se musím... tohleto, protože já jsem se už... tady naučil tohle, že jo? Air dash, jenže já nemám nejmenší tušení, co to je. A když se kouknu na teda options, tak to nic není. No. Tady nějaký grab glide, vlastně dash, co to dole, no. To vlastně nefunguje. Bez srandy, já nemám prostě co dělat teďko.
stanu a nějak se tam zase dát musí. Teď jako co? A tím jsme skončili, já prostě nemůžu dál. Tady nemůžu, ani tady nemůžu. Ty vole. To se budu muset najít normálně, jak se dostává jakoby do strany. Nebo jestli mi něco uniklo. Ale kde by to bylo? To já jsem si v podstatě vybral všechno, co šlo. No, no jasně, jedině, že tady by něco bylo, že jo? Prostě ty, tak já to zkusím schválně, jo? Schválně warpnu sem, kde je tady nějaká fontána nejbližší. Tady, ok. Dobře, já. Jo, jasně, tady začínám. No, ono to je jedno, v podstatě. Takže tam se stejně pak dostanu znova. Do píče. Tak krásně mi to vyšlo. Už já je tam nechci zabíjet. Ty vole, já chcípnu. Dobrý. Není to dobrý. Ty vole, já jsem kripl. Ty vole, zapte mě. Ten vítr měl pomáhat, ale dost často vás taky pěkně podělává. Takže já bych tady normálně zglidoval, jenže... To svině, ty vole, vás tady prostě nenechá jen tak zglidovat, prostě, oh shit, ty vole. Akorát teda musím teda říct, že ten hard vám dává asi mnohem zkušeností jako 100%, protože... To si děláš, prdel. Protože já si pamatuju, že tady už jsem dávno měl prostě triple jump. Já si myslím, že tady je ten podíl zkušeností fakt obrovsky menší, než když to hrajete na easy. To je na tom asi ten nejtěžší právě. Pojď po mně. Uzno. Jelej. Já si to dělám tak těžko. Podle mě přesně tady by se dalo využít to, že byste měli ten paraglide. Teda... Paraglide, to máte stejně. Dobrdele, co to kecám. Takový to... Právě to chargeování nahoru, to by vám strašně pomohlo tady, že jo? Že prostě by, já to nějak nemám. Asi teda warpnem, nikam sem, asi teda, jo, vypadá to tak. Projdeme to znova, tu část, protože tam mi podle mě něco muselo uniknout. Takže jsem nebyl nasraný jen tak pro nic za nic. Tak, vypadá to dobře, to mělo jít normálně, tohle nemůžu odolat samozřejmě. Modrý krystaly plný. A vlastně já mám, myslím, bral to v tom čistu. No, whatever.
OK, tak tohle mi teďkon vyšlo úplně dokonale, na to si to uložíme. A teď mám jako dělat co mi, tak vysvětlete, moment. Já ale nemám tu kouli už, abych se tam dostal. Takhle chce. Čili já to vlastně možná můžu dělat, to bude něco. Kous. Tohle byly taky kousy si... Bože. Panika, panika, hoří, hoří, hoří. Rychle, není čas. Ne prostě, proč na to nepočkám, tam je to tak easy. Do prdele. Ne, to nemůžu zastřet, to je zakázaná zóna. Nicméně, tohle není tak... Dobrý. Klídku. Naprosto v klidu. Aha, jo, to chápu. To bylo kurva těsné. No, teď teda není v klidu, takže se musím nějak dostat zpátky, jakože. Oh, já to přežil, já si to poseru, já jsem píča. A všech píč. Nasrat. Jsem je tu. Tak a teď si uvidí začet toho. To mě nemělo trefit. To mě teda rozhodně nemělo trefit. Tady je nejhorší problém naplánovat ty skoky. S tím laserem. Teda takhle, aby vám vyšly ty skoky, jako vidíte co. To je všechno strašně pěkný, do píče. OK. Já vám něco řeknu, nic jsem tady nenechal. Akorát jsem se zdržel. Nic zajímavého jsem tu nenechal. No nicméně to nemá cenu tam chodit, tam jako něco tam je, tam má to cenu jako no, ale jsem nasranej. Aha, moment, tak tohle to je ovšem úplně jiná věc, to je dobrý, OK. Netuším, jak to... Kdy to jako bude fungovat ten výzkum nahoru, ale to se to nemůže takhle fungovat. Tak seš blbá, do piče. OK, tak to nebude. Bordelně. Tady mi něco zásadní chybí, ne tady na ten úsek, ale pak tam nahoru na ty bodáky, protože ty bodáky prostě tam nejdou jen tak lehce dát, tady to. Jo, vidíte, prostě není to tak, rozhodně to není tak jednoduchý, jakoby. Tak teď doufám, že jsem se to zasek a už se vlastně nikdy nedostanem, protože prostě tak minimálně vypadá. Tady mi to vždycky ubere. Dobrý, já tady už ne. Savnem. Co zpátky bude větší sranda. To je v pohodě docela.
jsem kde se zpátky bla bla bla. Ne, nepotřebuje to. Jste nemohli zpátky. Jaj. Ne. Dobrý. Já jsem to uložil. Dobrý. Ok, to se hodí. Já to vymrdám, ty vole, já jsem se... Tam se prostě nevšimnete jednoho hovna z těch píči. Ne. Nebuď zvrklej, počkej si tam na to. No nicméně to nám furt neřeší to, že tady někde něco má být a není to tady. Tady to taky vůbec neřeším, to prostě. No. Kam bychom se ještě mohli warpnout, aby jsme to zkusili, protože prostě to není možný. To tady někde být musí prostě. Že jo, tady máte různě ty stromy. Nemám nejmenší tušení, co jsem kde zapomněl, to je fakt. Zkusíme se nikam, já nevím, jako tenhle díl už asi nic neuděláme. Protože prostě mně něco chybí a já to musím najít, takže budeme warpovat po mapě a budeme sbírat, aby vyseli. No ono už stejně máme konec dílu, takže výborně. Takže ono už toho ani moc nestíneme. Tohle možná, hele. Tyhle tady to není vůbec prohledaný. Jo, protože... No, nepůjde to teď díky tomu větru. Nepůjde to teď náhodou kvůli tomu... Ne. Když mohlo by to jít těma výstřelama, že bych se dostal dál, ale už mi zase přijde až moc velký problémy, než aby to takhle bylo, to je to opravdy. Tak si tlač chci nebo ne. Já mám pocit, že se tohle není úplně pokoncová jakoby lokace. Jakoby co žilo to, ale teď nám to takhle vyšlo. Co? Ne, já jsem se tam konečně dostal a mě to zabije na jednu ránu. Do psí prdele, ty vole. Opravdu. To není možný tohle to, do píči. Není zase tak čistá vlastnost, tak když nejste úplně. Dobrý, ože. Nice, 80 by to vzalo. Čo tohle to jako nepraskne, jo? To snad nemyslíte vážně. Tohle to jako nepraskne. Tak to je teda pěkná srečka, ale teda... Tohle to má prasknout prostě. Teda už mi sereš, kámo. Díky. Tak teď teda nevím, co je tohle za hovno. Nicméně, tohle musí prostě prasknout. Tady už mám být taky s tím, tady tak nedostanu podle mě. Takže tady už bych měl být taky až s tím upgradem podle mě. No, jasně. No. Jasně, musíme najít sandstone, bla bla bla. Takže to je prostě, no, takže tady jsem taky k hovnu. Co se asi dělá? Třeba to musí zničit tenhle ten hoven, pojď sem. Přece jenom taky silný střed. Ne no. Myslím, že... Musím ho začít snažit se dostat, takže...
tady jsem taky neměl být v tuhle chvíli, ale... Oh. Svině! To bylo chyba kous. Fakt nevím, co mi tady uteklo. Sere mě to docela jako. Docela hodně mě to sere, ale tady zrovna je, hele, tady něco je, tady můžu tohle. Aha. Tady můžu tohle, ale to je maximum, ale to nevadí, to stačí totiž. No, tam to bude taky asi, tam dál, to už se přeruší. Ono tohle to teď bude v hodně částek, no, jenže to je prostě to, že já jediný, co mi chybí, tak je prostě ten charge, jo, tady ten air dash, ale tady mi kopnu, když prostě. Takže tohle to jsou teda XP, hoši a děvčata, protože to potřebuju. No nicméně já to tady ukončím a já budu sbírat. Sbírat, chodit okolo a pak vám příště ukážu, až to najdu, protože já to musím najít. Musí to tady někde být, někde to tu je schovaný. Někde je tu schovaný ten skok do vzduchu, tím rozbíjíte takhle ty stěny a já nevím kde. Tady je něco, jenže to už bude až ta další abilita podle mě. A tak dál prostě. No prostě je to takový divný a já fakt nemám nejmenšího tucha. Kdyby to kurva mohlo být, to je to nejhorší. To je na tom to úplně nejhorší, že já prostě nemám tušení, kde by to mohlo být, takže to budu se najít na netu nejspíš a tak. Nicméně, jo, díky, mějte se a čau.